Chci donaty s palivou. Žádný problém. Babička ti hned udělá drahoušku? Jo, to není těžké. Bláni babi, to už si začala. To jsou leta tréninku, divenko. Nenže já jsem vyvolala těsto a taky jsem připravena usmažit pěkně křupavé koblížky. Mám speciální formu na vykrajování těsta a na smažení použiji více oleje. Kobliha tak bude štěvnatá a zvenku křupavá. Zajímalo by mě, jestli to zvládnu taky udělat. Vezmu formu a vykrojím si z koblihy. Nic těžkého. Tak a tady. Jane, co to? Buď opatrná. Babičku, děsíš? Omlouvám se, babi. Dál musím vzít olej. Vím, že dopadem musím dělat víc. A oheň taky musím zvýšit. Udělám skvělé koblížky. Začínáme. Oj, co se to děje? Pomoc, pomoc. Oni si ka spálí. Kuchyň není místo pro děti. Je mi skoro 12 a tohle zvládnu. Na, tu máš, tu máš, tu máš. A musí pnout sporák. Už to je asi dobrý. Ale jak teďka vypadají moje koblihy. To je hrůza. Ty se budou muset vyhodit. Jane, babičku si teda pořádně vyděsila. Co je na tom tak těžkého, nechápu to. Já už jsem všechno hotové. Koblihy jsou pěkně křupavé. Jako náplň použiju hrubou máčku. A teď musíme koblížky namočit do polevy. Zbývá je ozbyt posypkou a voilà, může se servírovat. To není špatné. Babička neumí udělat tak hezký koblihy, ale to neznamená, že neumí udělat dobrý. Znám tajemství dobrých koblih. Je to moučkový cukr. Jednoduché a chutné. A co mám dělat já? Už to nezbylo ani žádné potraviny, kromě toho sýra. Myslím, že jsem přišla na geniální nápad. Sýr se táhne stejně jako těsto. Takže z něj udělám sýrovou koblihu. A obalím ji v bramburkách. Tu máte čipsy. Co se to děje? Zemětřesení? Ne, to vaše vnučka vyvádí. Uklidněte se. A nevyvádím. Jen dělám koblihu pro malou ségru. No, tak tady je můj posyp. Tu koblihu v něm oválím. To je skvělé. Něco tomu prostě chybí. Já vím. Aby ta koblihu chutnala ještě líp, musím jí opéct. A je to lepší jen tak neplotně, bez pánve. Protože tak je to větší sranda. Ach, Jane, kdy už to konečně necháš? Který pokrm zvítězí v prvním kole? Třeba bobičiny domácí koblihy? Nebo donaty s polevou u kuchařky? Nebo možná sírová mňamka od sestry Jane? Wow, oči se mi z toho rozbíhají. Páni, to jsou krásné ruže koblihy. A tak lahodné. Miluji jahodovou náplň. Tyhle vypadají tak obyčejně. A taky chutnají obyčejně. Nic moc. Páni, to je zajímavá kobliha. Budu to muset ochutnat. To je sýr. Táhne se a úplně se rozplývá v puse. Je vynikající. Které z nich se mám vybrat? No, je rozhodnuto. Jahodové koblihy vítězí. Jo, hurá, já to věděla. Teď mám chuť na Cezar salát. Jaký salát? Cezar. Je to ten nejslavnější salát. Krájet umím. Všechnu zeleninu nakrájím na malé kousky. Ach bože, mohla bys toho nechat, mladá dámo? V kuchyni musíš být velmi opatrná. Zvlášť s nožem v ruce. Zelenina musí být uhodně nakrájená a pěkně aranžovaná na talíři. A kousek křehké, šťavnaté, vynikající. Budu mít ten nejhezčí salát. To bych neřekla. Já teďka ukážu, co je to krásné pro salátu. Na to teďka pošlu do mixéru celou hromadu zeleně. A přidám tam trochu vody. Fuj, to je nějaká zelená kaše. Není to kaše, Jane. Je to vysoká kuchyně. Vzniklá směs se musí rychle schladit, aby vzniklo želé. A dáme to na talíř. Pani, wow! Dovolíte? Teď k tomu dám zeleninu a kusy nakrájím na kousky. Ale to není všechno. Malá lahvička oleje, protože v detailech je krása. Oj, kdo mi kazí jídlo? Sýrem jídlo neskazíš. Není to tak, Jane? Ano, babičko, a co já? Nesměl jsem nakrát zeleninu. Jane, už zase ty tvoje blbosti s jídlem? To je hrozný. Vypadá to jako nějaká kupa zbytku. Takový jídlo určitě nevyhraje. Budu muset něco vymyslet. Já vím. Já ti udělám takový salát, Glory. To budeš koukat. A nemusím nic krájet.
Žvýkačky rozumím na malé kousky, přidám želé oči a marshmallows. A chcete ještě želé bombonky? A hotovo! Oh. Ach, jaká krásná, dobrá jídla, naši soutěžící mysleli. Ale budou góry chutnat? To se hnedka dozvíme. A začnu s tímhle. Páni, to je zelené želé. To je teda něco. Ochutnám to. Oh, to je nechutný. Ne, tenhle salát se mi vůbec nelíbí. A tenhle salát vypadá docela obyčejně. Jednoduchý salát, jednoduchá chuť. Nic zvláštního. Wow, to je paráda. To je salát želé bombónu, šíkaček a marshmallows. To je lahodná kombinace. Moc mi to chutná. Vybírám jako vítěze. Jo. Hurá, já to věděla. Glorie, tak dělej. Chci jíst vajíčka. Jednodušší už to být nemůže. Babička to zvládne. Dokonce i sestra to zvládne. Naliju trochu olej do pánve a rozehřeju ji. Babi, dej mi taky. Neleje se. Proč to vytéká tak malo oleje? Silně s tou lahví zahrkám. Myslím, že jsem rozbila. Jane. No. A babička už může smažit. Rozbiju dvě vajíčka, to je ono. A já rozbiju jedno. Okay. Jak to? To jsem nešika. Ne, tak vejce už nikdo nedělá. Já udělám tohle. Zprve zahřeju smetanu, nastrouhám do ní trochu pomerančové kůry a jednu tajnou přísadu. Bude z toho jídlo jako v těch nejlepších restauracích. Teď rozsekám broskve a přidám k ním také tu speciální přísadu molekulární kuchyně. Nastal čas kouzlení a usmažím molekulární vajíčka. Tak. To koukáte, co? Wow, to jsem viděla na YouTube. Jane, zavřete pusu. Moje vajíčka žen hoří. To je hrůza, ty korši prohraju. Jo, ale malá Glorie stejně zůstane ohladu. Babičina mícha na vajíčka je podají výborně. Jo, Jane, v tomhle kole nemáš šanci. A bude se malé Glorie líbit molekulární kuchyně? Pojďme to zjistit hnedka teďka. Kde začít? Tohle chci ochutnat. To není špatné. Co je tohle? To jíst nebudu. Hey, you! Neobvyklá vajíčka. Ty jo. Jsou sladké. Tak to je dobrý, miluju to. Vybírám si je. Jo, viděla jsem to. Babičko, dávej pozor. Chci sendvič. Jistě, drahá. To uděláme rádi. Tomhle kola nevyhraješ. Sendvič je snadný. Vždycky jím toasty s Nutellou. Jenže tentokrát udělám něco originálnějšího. Dám tam toho mnohem víc. Nejraději mám marshmallows, tabulky ohrové čokolády a sladkokyselé želé jazyčky. Oh, to je výborné. Ale myslím, že tomu sendviči ještě něco chybí. Ach ano, sladký gel a kyselé práskací bombony. To jsem mám měla skvělý nápad, co? Originální. Ale myslím, že je lepší držet se tradičního receptu. Hořčice, šunka, sýr, listy salátu. Dáme to dohromady. A teď na ten sendvič sebou stran hezky opeču. Ne, babi. Nejlepší si má opět samostatný chleba. A pak náplň. Nechceme přece, aby byla horká. Tak, teďka nakrájím rajčátka. Položím na sendvič. A hlavní gurmánskou pochodkou jsou šneci. Cože? Šneci? To je smrad! To je vůně. Takhle voní Paříž. A ještě přidám malé chobotničky. Hrozně to smrdí. Nádhera. A nakonec přidám trochu písňového sýra. Babička se necítí nejlíp. Tohle je mistrovské dílo. Neuvěřitelné. Ani já jsem toho od sebe nečekala. Já taky budu dobrý sendvič. Och, ta čokoláda se roztekla. Ale já nic se můžu udělat. Musím si vzít misku s vodou a dát do ní více ledu. A teď s pomocí čokolády nakreslím srdíčko. To mladu hnedka stuhne. Tenhle tip jsem viděla na TikToku. To je moje holka. Tak, všechno máme hotové. Tak rozdílní soutěžící a tak rozdílné sendviče. Jaká bude Glorina volba? Pojďme to hnedka zjistit. Co je tohle za sendvič? Velmi neobvyklý.
Fuj, chutná strašně. To jsou šneci, fuj. Koho napadlo jít do jídla? To je milé srdíčko. A ten sandvič je tak krásný. Je vynikající. Miluji sladké sandviče. Tenhle sandvič vypadá obyčejně. Je vynikající. Je lepší než jiný ostatní. Vybírám ho jako vítěze. Jo, babička vyhrála, juchu! Zatleskáme a čas na česnek. Vím, že to nevoní moc hezky. Mám to hodně, ne. Ty, já mám celou horu. A já jen jeden. O, taky jsem naštvaný. Etane, začínej. Jsi chlap. Proč? Fu, to smrdí prostě strašně. A jak to chutná? Typni si, o nic líp. Chudák, Ethan. Nechte mě. Emo, teď ty. Musím. Možná lepší ho vyhodit? Hele, ne, yes. Co, budu smrdět? Fu, to je hrozné. No to je. Juli, čekáme na tebe. Mě někdo volá. Sedni si, nelži. Dobrá. Tak to je lepší. Jsem silná, zvládnu to. Ethane, nebuď tak zlý. Tak se podívej, jak to je vtipný. Proč vůbec jím tenhle humus? Víte, kdo tu chybí? Upír. Neblázni, Ethane. Zbývá jen trochu. Sněz ten česnek, nebo sním já tebe. Nech mě, i bez tebe je mi hrozně. Zezelenala si. Umírám. Konečně ten cirkus skončil. A kej se k nám o nikdy nevrátí. Dívky, porazili jste upíra. Zábava je zábavou, ale oběd podle plánu. Palačinky. Ethan má jednu, Emma jich má několik a Julie má celou věž. Mám hlad, tak začnu. Pro ozdobení palačinky tam dám šlehačku a M&M's. Je tak dobrá. Budu se obezvat až za ušima. Emo, teď ty. Taky si vylepším palačinku. Nejdřív ji musím trochu zvětšit. Pomůže mi k tomu váleček. A teď je čas na šlehačku. Dám jí tam celou horu. A marshmallow. A také bonbonky. Je to skoro jako dort. Obrovský a velmi dobrý. A jak to dáš do pusy? Nebojte se, vždycky si nějak poradím. Já chci taky rozvalit palačinky. Ethane, dej mi ten váleček. Na, tak a tak. A padá to. Přímo na nás. Promiňte. Na, tady máš. A teď žvíkačky. Ethan má hodně, Julie o něco míň a Emma se vystačí s jedním balením. Nebuď smutná. Wow. No běž od toho, to jsou moje žvíkačky. Tak začneme. Je tak šťavnatá a je jí tolik. Dej pozor, aby se ti vyšlo do pusy. Mám jí velkou, to zvládnu. Nevychlubuj se. Taky mám žvejky. Hej, Julčo, mám pro nás super plán. Pojďme ho zhypnotizovat, jo? A všechno si vezmeme, jo. Mám tady jeden speciální kruh. Ahoj, Ethane. Co chceš? Podívej se sem. Jo, zafungovalo to. Ruce jsou zavázané. Ber si žvejky. Co? Hej, nechte toho. Jsou moje. To je nefér. Haha, podvedli jsme ho. Vraťte mi, zlodějky. Už mám toho ječení dost. Potřebuješ něco, co tě umlčí. Žvejka pomůže. Skvělý nápad.
Jeden, dva, tři a stůl nám rozesnili citrony. Víme, že nemáte moc rádi. Emma jich má hodně, Ethan o něco míň a Julie jen jeden. Julie, začínej. Dobrá, no. Blé. Fuj. Ethane, teď ty. OK, no. Fuj. Dokonce i pro mě je to kyselé. Já se teď rozbrečím. Emo, pojď na to. Ne, je to snadné. A je to kyselé, ale jí se to dá. I když ne, je to hnus. Vyplevni to. Možná, že nás zachrání šťáva? Skvělý nápad, Julčo. Tady je special kohoutek. Ethane, dej mi sklenici. Vydrž. Tyjo, fakt to funguje. Jedné sklenice ale nestačí. Žádný problém. I dvou bude málo. Ještě. A tady je. Tak obrovská. Ale i ta je skoro plná. Pozor, aby se to nedozlili. Tady máš talíř. Ne, nepomáhá. Teď něco seženu. Jsou tak vtipní. O, kyselá šťáva. Ethane, dělej, vykouzl něco. Snadno. Hot dogy. Emma má jeden, Julček má víc a Ethan 100. Chci začít první. A ještě kečup. A hořčice. A co mě? Vypal, je čas to ochutnat. To je tak dobrý. Moc dobrý. Ethane, pojď. Teď to bude vynikající. Emo, můžeš mi dát ty omáčky? Jasně, ne? Super. Ani nevím, jak je všechny vzít do ruky. Žroutík, Ethan. Nemůžu toho nechat. Teď jsem na řadě já. A co když... Jasně. Co to tam je? Teď si udělám srandu z našeho žrouta. Jak se mu bude líbit balónek? Ethane, tohle je pro tebe. O, další hot dog. A těch není nikdy dost. Hám. O, bum. Opravdu bum. Co může být lepšího než Chupa Chups? My si myslíme, že nic. Julček má hodně, Ethan míň, a já má bohužel jenom jedno balení. Tyjo, já jich chci víc. A já jich mám dost. Tyhle žvejky budu žvykat až do konce života. Mazec. Emo, podívej. Ethane, podívej. Záviďte. To jich mám, co? Dva pohyby a všechny mám v puse. Jsou tak šťavnaté. Podívejte se, kolik jich je. Možná se přestaneš vychlubovat. I když já jich mám míň, žvejky zůstávají žvejkami. A jsou výborné. O, já jich chci víc. Jasně, trocha magie a podívejte se, jaký mám velký balení. O, ty jsi skutečný mák. Teď mám hodně žvíkaček taky. Mňam, mňam, mňam. Hej, jak se vám líbí moje bublina? O, držte mě, letím pryč. Povedlo by se mi to taky? Jo, a letím. Letím. Emo, koukni, letí pryč. Co? Emo, ty taky? Kde jste všichni? Babi, nech toho. V prvním kole chci, abyste mi udělali želé s příchutí Coca-Coly. To je snadný, udělám ti to. Želé? Nikdy jsem se s něčím takovým nesetkala. A já už vím, jak začít. Pro začátek si jasný, že musím vzít kolu. To jsem plánovala. A teď ji otevřu. Oj. Skoro dokonale. Až na těch pár kapek, které skončily na mě. To je hrůza, utři se. Díky, babi. Nejsi, musím trochu upít z láhve koly. Udělám to tím nejhezčím možným způsobem. A teď můj krkanec.
Pindy, pindy. No promiň, babi, nechtěla jsem. Tak kdokoliv musím dát nějaké bonbonky. Díky, jim to bude chutnat líp. A taky to bude hezčí. A dále to zaluju kukuřičným syrupem. Díky němu se kola brzy promění v želé. Zbývá to jen prohrkat. Chill, koukej se, co děláš. No a teď to musím ještě hezky prohrkat. Oj, ten syrup je až moc sapkavý. Budu to muset strhnout násilím. No tak. Nejde mi to. Ah. To se povedlo. No moje žele už je skoro hotové. Zbývá jen trochu schladit, aby bylo již jíst tuhle a mělo ještě lepší chuť. Tadam! To je všechno až moc komplikované. Nejlepší žele je obyčejné medové, které můžete prostě položit do medu. Není to geniální nápad? Jo, to je pěkná blbost. Já ukážu, jak se dělá opravdové žele. Nejdřív musí dropano najít kolu. Potom do té koly hodit pár kolových žele bonbonů. Ty se rozpustí a uděláme budoucí mistrovské dílo ještě lahodnější. Poslední ingrediencí je tajná přísada. To dodá žele perfektní leskovou barvu. Teď se to musí dropano povařit a důkladně míchat. A až je žele hotové, můžete ho najít do láhve. Koukej, co ona dělá! Jo, a posledním krokem je schlazení. Někdo to nezvládá líp než tekutý dusík. Vezmu se radši na to rukavici. Pár sekund a bude to hotové. Děti, buďte opatrné. Nepoužijte dusík bez jednoho z rodičů. To je hustý! Hotovo! Vicky je na čase brat vítěze. Dobrou chuť! To je vůně! Ochutnám z babičinyho želé. Je to dobrý, ale je to jako obyčejný med. Teď ochutnám želé šéfky Annie. Vypadá krásně, ale jídlo se tak neleskne. Teď zbývá jen Jill. Wow, to je právě pěkně. Je to vynikající. Jill vítězí. Jo, já to věděla. Nesnažila jsem se zbytečně. Hele, nejíš ten cukr. Tak, tomhle kolem je uděláte výborné vafličky. Máš to mít? Wafle, jak jsi to dělá? Wafle jsou mojí specialitou. A já vím lépe než cokoliv jiný tady, jaký druh waflí má moje vnučka nejradši. Nejprve si musím udělat těsto. To je jednoduché. Standardní mouka, vejce, máslo a jistě, že cukr a mléko. Mléko je mimochodem neskutečně lahodné. No, těsto je skoro hotové. Co říkáte na tu rychlost, šéfe? Nic moc. Moje mašinka to zvládne rychleji. Jak to? Tak to musím zrychlit. Musím udělat nejlepší wafle na světě. Jo, promiň, ale asi do mytečkama to bude rychlejší. To pochybuju. Já už jsem hotové. Zbývá jen rozdělit těsto na menší kousky a každý obrvit jinou barvičkou. To koukáte, co? Naleju těsto do 6 různých mističek. A pak je obarvím různou barvičkou. Jen se podívejte na tu krásu. Teď už můžu dělat wafle. Z mého těsta můžu dělat krásné barevné wafličky. Jo, to je hustý, ale moje wafle chutná líp. Je fakt moc výborná. To jsem od sebe nečekala. Mňam. Tak, teď to mám hotové. Babi, vy si pořád myslíte, že můžete konkurovat skvělé šéfce Annie? To ani náhodou. Moje nová wafle je hotová. Teď je musím pěkně servírovat. Proč to neudělat na černém talíři? A šlačka bude vypadat jako obláčky. Tak koukáte, co? Nádhera. Okay. A trochu pravného posypu taky neuškodí. Co si to vymyslela, prosím tě? Další umělecké dílo. No jo, prosím tě. Já vím, že moje vnučka mají radši babičiny wafle. A ty jsou hotové.
Ozdobí mě zmrzlinou, ale s nimi plody. Není nic lepšího za slunečného letního dne. A trocha jehorového sirupu taky neuškodí. Jill, kde máš své wafle? V klidu, všechno pod kontrolou. Už jsou na cestě. Nebo ne? Asi jsem špatně odhadla množství těsta, ale to nevadí. Určitě mám batohu něco užitečného. Tak to není ono. Ty jo, tady králíček. Já nevidím, jestli povedu zalez do mého batohu. A teď tě nepotřebuju. O, tady jsou nudle. Právě z těchto desetních nudlí udělám nové wafle. Položím to do waflovače a za chvilku bude hotová. Koukejte, dopadlo to nádherně. Ne, to je hrozný. Zeptáme se na to Vicky. Co to je za nudlové wafle? To jsem nikdy neviděla. Doufám, že mi to bude chutnat. Fuj, hnus. Tohle je to nejhorší, co jsem v životě ochutnala. Na druhou stranu moje babička dělala wafle přesně tak, jak je mám ráda. Je hezké vidět, jak moc vás má někdo rád. Díky, babi, máš to moc dobrý. Mňam. A ještě mé oblíbené malinky. Tyjo, a šéfka Aní dělá skutečné umělecké dílo. A je to taky moc dobrý, bravo. Ale myslím, že tentokrát se babičný wafle nikdo nevyrovnal. Už od dětství je miluju. Gratuluji tě, babička. Hurá, věděla jsem, že všechny porazím. Co to bude tentokrát? Tejšce koblížky. Doufám, že se nám povedou. Ty udělám rychle. Moje budou vynikající. Jo. Vynikající, souhlasím. Nutella je tak dobrá. O, už jsme začali? Omlouvám se. Roztýla mě ta čokoláda. Ale to nevadí. Rychle začnu vařit. Nejasně si musím vzít balíček Oreos a rozetky sušenky najemnou drť. Tadám! Teď musím tu drobenku smíchat s nutelou. Tohle je moje nejoblíbenější část receptu, protože potom to můžete ochutnat. Jo, to je dobrota, mňam! Zbývá už jen nalít směs do téhle mašinky a koblíčky budou brzy hotové. Kde je? O, tady je směs na koblihy. Děkuju, šéfko. Naliju to do formy a čekám. Vy jste tak pomalá, babi. Moje mini koblíčky už jsou hotové. Podívejte se, jak jsou rozkošné. Teď je musím rozpůlit a dát do nich syrup. Tak budou chutnat mnohem líp. To je nádhera. No, ale to ještě není všechno. Teď si vezmu trochu tekutého marshmallow, kterými koblihy ozdobím. Na toho dám do sáčku a otvoru na druhé straně ho vytlačím na koblížky. Koukej, tak to je prálákavě. Zbývá poslední úprava. Posypky. Bez něj by koblihy nebyly koblihami. A vy mě jen závidíte. Proč jako? Moje koblihy už jsou taky skoro hotové. Už jen musím posypat moučkovým cukrem. Jak se to nesype? A měla jsem to druhou stranou. Ty jsou tak pěkný, chci ochutnat. Jo, to není pro tebe. A moje koblihy už jsou taky hotové. Koukej, tak jsou čokoládové. Jo, neměl by si s tím tak mávat, to je nebezpečné. Podívejte, jak jsou pěkné. A ty koblihy budou chutnat ještě líp, až na ní dám ještě víc nutely. Vicky, je čas rozhodnout, ty vyhraje tentokrát. Ty jo, šéfka Aní, máte nejkrásnější koblížky. Chce chutnat jako první. Ty jsou tak dobrý, jsem nadšená. Mňam. Teď ochutnám ty babičiny. Hm? Jsou až moc obyčejné. Čekala jsem víc. Jill, doufám, že tvoje koblihy mě překvapí. Čokoláda, to mi chutná.
Ale ty nejchutnější koblihy se jim udělala šéfka Annie. Pojďme jí pogratulovat k vítězství. Jo, konečně si právě ocenila mé dovednosti. Ještě jsem dostala tohle malé vajíčko. Proč je to vejce tak velký? To je ale noční můra. Zdá se, že vy to má opravdu smůlu. Nesmějte se mi. No takej si, sjeste vejce. Ani náhodou, ale vsečni ty. Dobrá, zahrkám s ním. Zkusím do něj kousnout. Nějak mi to nejde, nebudu to jíst. Okay. Vidíte, nepovedlo se to. Víš co? Něco pro tebe mám, Alexi. To máš. Fakt díkej si. Dobrá, jdeme na to. Ach ne, ale ne. To je nechutný. Takový obrovský žloutek. Fuj, já se pozvracím. Ty máš ale výraz, Alexi. Sně si teďka svoje vajíčko, Casey. Snadno, podívejte se, co mám. Co to má? Nejdřív se ženu musím nachystat. Rozbiju to vajíčko na pánvi. A usmažím ho. Voilà. Dokonale vajíčko je hotové. Wow, páni. Je čas jíst. To je dobrý. Dojedla jsem. Teď ty, Vito. O, ne. Co tam je? Já ti teďka ukážu, kdo je tady pán. Tomáš. Ojoj. Wow, ty jo. Musím se na něj vzít něco silnějšího. Co chce dělat? Tu máš ty mega vejce. A pozor! Oj! Podíváme se, co v něm je. Oj! Opatrně! Wow! To je spousta skvělých dobrot. Mňam! Tyjo! Vito, poděl se s náma, prosím. No... No dobrá, OK, tady máte. Okay. Super. To je tak roztomilé, mimi. Wow, to jsou úžasné cereálie. To je prostě neuvěřitelný. To je obrovský. Vypadá to, že máš smůlu, Vito. Víte co? Smíte se, jak chcete. Jak to tam pěkně hrká. Co? Jen jedno kolečko? No dobrá, mám ještě mlíko. Jenom jedna kapka? Ach jo. Chudá Kvita. Netlemte se mi. Radši si sjistá kolečka, Alexi. Jsem pro? Juchu. Paráda. Mňam, mňam, mňam. A teď je zaliju mlékem. Jo. Vypadá to super mimozně. A teď všechno najednou. Hurá! To je paráda. Na tebe je teda pohled, Alexi. No nevím, mě to moc chutnalo. Casey, teď ty. A jak má vypít tolik mlíka? Mám nápad. Nasypou si na kolečko do mísy. Tak. Ani ta jich má. Hurá! Lítají kolečka. Chytej je. Super, a teď je zaliju mlíkem. To je nádhera, co? Prostě úžasný. A teď nastal čas, že mi sníst. To vypadá tak báječně.
Souhlasím. Zajímalo by mě, za jak dlouho to všechno sní. Koukej, jaký mám legrační culíky. Konečně jsem to všechno snědla. A co se stalo? Myslím, jestli to někdo přejedl. O, je mi nějak špatně. To je krásný dortíček. Wow, to je velký mnemozní dort. Hej, by to, podívej, co tam má Casey. Ježiši. Já mám tak úžasný dort. To je tak maličký, Alexi. No jo, smějte se, smějte se. A já myslím, začnu jíst. Vezmu si brindáček. A dokonce tu mám i vidličku a nůž. A mimochodem, to je správné velikosti. No co, ochutnáme to? Jo, je to vynikající. A teď se ho strčím do pusy celý. To bylo božský. Dělej mi to teď ty. Nemusíte mi dlouho kecávat. S radostí se na ně vrhnu. Je vynikající. Budu se blizvat až za ušima. To je špindíra. Fuj. Chci ho sníst celý. Nemůžu přestat. Jo. To je ale pohled. Je celá modré barvy. Čemu se smějete? Casey, radši se sně svůj dort. Jsem pro? Nemůžu se na to dívat. To nemá žádné vychování. Mňam. Co máte s obličeji? Co je? Ach ne! Byla napadena svým vlastním dortem. To byl teda pád. Au! Toho se taky můžu dát. Výborný. Taky trošku ochutnám. To je krásný sátečný stůl. Co si tohle sem tě k narozninám? Oh, někdo přišel. Jdu otevřít. Kdo pak to asi bude? Ahoj, mám pro vás květiny. To je milé. Tolik sladkostí, až se mi oči rozbíhají. Páni, to dokonce čokoládová fontána. Zkusím na ní namlčit popcorn a marshmallows. To asi bude dobrý. Jo, musím zkusit ještě něco jiného. Jaká miluji čokoládu. Dám květiny do vás, než přijdu hosté. To je ono skvělé. Ochutnám sušenku. Yummy. Jennifer, co to děláš? Párty ještě nezačala a ty už jsi všechno snědla. Promiň mi jo, ale nemůžu čekat. Ta fontana je tak dobrá. Dej mi to. To určitě. Musí stát na sátečním stole. Ale ne. Zničila si mé oblečení a volala si fontánu. To ti tak neprojde. Dávej se mě pozor. Uvidíme, do koho porazí. Jsem si jistá, že toto míze tě dostanu. Nemyslím si. Jsem odhodlaná vyhrát za každou cenu. Bude těžké mě porazit. Čerstvé jahody, to jsi skvělý. No, všechno začíná neúspěchem. To bych neřekla. Dostala jsem voněvé a zralé jahůdky. A díky čokoládě budou ještě lepší. Jsem tak ráda, že to můžu zkusit právě já. Nechceš mi, jo? Proč mi škádlíš, Jennifer? To není fér. Jen jsem se chtěla trochu pobavit. Jahody jsou jen a jen moje. Je tak šťavnatá. A perfektně se kombinuje s čokoládou. Mňam. Hej, neházej s tím. Nelíbí se mi to. No tak, to se stalo náhodou. Něco jsem vymyslela. Co se mě škádlíš? Já se na to nekoupím. Jen jsem ti chtěla ukázat jeden trik. Dopadlo to skvěle, že jo? Ale to není všechno. Teď smrtící číslo. Všechny náhody v čokoládě s Blaise za letu. Yummy. Začínáme, popřejmě štěstí.
ne, něco se pokazilo. Všechno je mimo. No, zamazal jsem se čokoládou a ztratila všechny jahody. Zasloužíš si to, je to tvoje chyba. Podíváme se, jak si poradíš se svojí paprikou. Myslím, že mnohem těžší sníst, než chytit jahodu v čokoládě. Nejsem si jistá, jestli mi to zachutná, ale nemůžu si vybírat. Jednou jsem viděla čokoládu s příchutí papriky, ale vůbec nechal, proč ji dělají. Je to tak hnusné, ale zvládnu to, uvidíš. Mio, ty jsi červenala. Protože jsem celá v plamenech, musí mi pusa, pomoc! Co dělat? Jsem v panice. Mohla bys mi dát sklenici vody. Můžu to zapít čokoládou. Už to je mnohem lepší. Já jsem z toho nějak unavená. Chtěla bych se odpočinout. Jen tohle ne, moje jahůdky. Spálila si je. Promiň, co s náhodou. Nemůžu se dočkat, až zjistím, se podívám po klicemi. Mám skytlasky, jsem tak ráda, jsem dostala dobrůdku. A co máš ty? Pojďme to zjistit. Mami, to je syrová ryba. Nechutný, tak smrdí. Tak to rychle sjez a pak ten smrad zmizí. To je to nejhorší, co jsem tu v životě viděla. Uvidíme, jak to zvládneš. A jestli to vůbec zvládneš. Nestrkej mi tu rybu pod nos. Čichej si k ní sama. Jsi moc hodná. Bu! Co mě děsíš? Jej, to byla trefa. Okamžitě si ji vem a sjez ji konečně. Okay. Vědno, máš pravdu. Musím to udělat co nejrychleji a zapomenout na to. Také je to, udělala jsem to. Na to byl hrozný pohled. Jsem ráda, že je to za námi. A teď nastal čas na skytlesky. Něco jsem vymyslela. Je čas uvést svůj plán do praxe. S pomocí jožičky nabídám dobrůdku a strkám do čokolády. Myslím, že je to velmi pohodlné. Dáš mi taky, prosím. Nech mě, Jennifer. Ne. Co pak nevidíš? Jsem se neprázdněná, uvedení svého skvělého plánu do praxe. Konečně můžu ochutnat skvětlsky v čokoládě. Bože, ty jsou báječní na chuť. O tom nepochybuju. Taky to musím ochutnat. Yummy. Okamžitě vrát tam, kde byli. Lakomče, to by nemůžeš dělat ani jednu skvětlsku. Podívej, spadl do fontány. Ale tak to je lepší, to se povedlo. To je lahůdka. Mňam. Já si ji ochutnám. Ne a zase ne, nech toho. Já se budu pamatovat. Pokračujme, pojďme na to společně. To je lahodný burger. Moje štěstí je zná mezí. A co máš ty? Obrovský a šíleně krásný dort. Ten krém je strašně lákavý. Co děláš? Už jen nežehne můj dort svýma špinavýma rukama. Radši si sněj svůj burger. Máš pravdu, mám co dělat. Poli ho čokoládou a ochutnám. Moc mě zajímá, co z toho zajde. Čokoláda a hamburger jsem ještě nikdy nejedla. A lepší by bylo, kdybych to nedělala. Hlupačko, hned bylo jasné, že čokočka a burger se k sobě moc nehodí. Vím, jak to napravit. Stačí sníst všechno uvnitř. Okurky, rajčata, hladkový salát, maso a omáčka budou mým hlavním chodem. A housku z čokoládě si dám na dezert. Ach ano, má bych zvomněla na sýr. Ten taky musím sníst. Je vynikající i bez čokolády. Podívej se na ten krásný plátek masa. Mňamka. Mimochodem, už jsem se pořádně najedla. Je čas na sladké. Tak už dělej, prosím tě. Bude to ještě chvíli trvat. Skoro jsem všechno snědla. No a zbyla jen houska, jak jsem plánovala. Je čas si vykopat ve fontáně. Bude z toho něco jako kobliha nebo sendvič. Vypadá a voní to prostě úžasně. Ale je to tak dobrý. Můj plán vyšel. Jsem tak šikovná. A je to. Konečně už si skončila. Hurá. Teď můžu ochutnat svůj dort. Jak ho ale vzít, abych se neušpinila? Vím.
Musíme nakrájet na kousky. Tak budeme mnohem pohodlnější a namáčet do fontány. Jde mi to docela dobře. Jen musím trochu zrychlit. Pojď sem, zlatíčko. Je čas na čokoládovou sprchu. Jsem si jistá, že to bude opravdová čokoládová bomba. Jinak to být nemůže. Vypadá to úžasně. Můžete ochutnat. Já se budu oblizat až za ušima. Nech mě taky ochutnat, prosím. Jsme kámošky, pamatuješ? To nic nemění. Ne? No fajn. Budu muset tomu chamtivci dát lekci. Nikdy se s mnou nedělí. Tak si jdou do fontány tabasco. Uvidíme, jak si to bude líbit. Myslím, že Pálevě moc nemá ráda. Párka mi postačí. A teď budu jen čekat. Chci ještě? Bylo to tak dobrý, nemůžu přestat. Tak ti to chutná? Že se ptáš? Rozhodně. Ale proč je mi tak horko? Moje puse celá v plamenech. Musím to zapít čokoládou. Honem, nezlepšuje se to. Co se to děje? Zdá se, že každou minutu musím víc a víc. Pomoz mi! Jo, vypila až moc čokolády s tabaskem. Budu jí muset uhasit. To opravdu nebyla jiná možnost. I když o tom nezáleží. Hlavně, že už to skončilo. Já klidně začnu. Nevadí ti to? Jejda, to jsem nechtěla. Mě mi dělí to, Suzy. Nesnáším pálivý. Vždycky se mi se dělá špatně. Podívej se, co máš ty. Jo, Kinder Surprise. To je ale štěstí, skvělý. Miluju Kinder. Myslím, že na světě není nic lepšího. Suzy, zavři tu pusu a vrať se na místo. Ale co mám dělat? Nechceš tohle pálou papriku? Možná to čokoláda spraví a bude chutat mnohem líp. Budu to muset vyzkoušet. Počkat, nebudu nikam spěchat, mám lepší nápad. Co to děláš? Nemůžeš ji prostě analyzovat, musíš ji sníst celou. Věděla jsem, že mi to nedovolíš. Dobrá, podívej. Tohle zvládnu snadno, ani se nezapotím. Ale ne, probouzí se mě oheň. Vypadá to, že si budu muset vzít dobrou ochranu. Já už to nevydržím, hořím, pomoc! Mohla bys ten oheň chrlit na druhou stranu, Suzy? Promiň, nevládala jsem se. Musím se na něčeho napít. To už je mnohem lepší. To je úleva, paráda. To už je po všem? Hurá, jsem tak ráda. Proč se směj, Suzy? Máš saze pod svou obličej? Doufám, že už to je lepší. Ne, jen to ne. Moje čokoládové vajíčko se rozteklo. Já nechtěla, opravdu. To mě nezajímá. Teď už se s ním se nedá nic dělat. Páni, a dárek neporušený, skvělý. Já mám takový štěstí, podívej, to další Kinder. Skvělý. To je opravdový štěstí. Musím něco na ten obal. To už je mnohem lepší. Můžete ochutnat? Málem bych zapomněla vykoupat ho v čokoládě. Jsem si jistá, že to bude ještě lepší. Dej mi taky, prosím. To by mě ani ve snu napadlo, Suzy. Už jsem mi zničila jedno čokoládové vajíčko, takže tohle ti fakt nedám. Jsi lakomá. Nové sladkosti, jak zrušující. Pojďme se na to podívat společně. Ty jo, vidíš, toto jsou popity. Vypadají skvěle. Chci být první, kdo ho ochutná. To je divné, tlačítko nefungují. Nechápu, je to rozbitý. Já nevím, zkusím to podívat blíž. No vidíš, už jsem ho propíchal skrz naskrz. A teď je v něm díra. To je fakt dost zvláštní. Mimochodem, ten můj popis hezky voní. Nechápu to. Zkusíme ho líznout. Páni, to je želé. To je paráda, ty máš teda štěstí. Vsadím se, že můj popis se dá tak jíst. Proč ho nemůžu kousnout? Je strašně tuhý. Byla mu se na něm zuby. Au, to bolí. Buchla jsem se do obličeje. Nemáš si hned všechno strkat do pusy. Promiň, nemám čas rozptýlat ty smysly. Je na čase sníst moje želé. Díky čokoládě ještě lepší než předtím. Awesome. Chutná božsky. Nikdy předtím jsem nic takového nejedla. Taky bych si dala mio, dej mi aspoň kousek. Ne, ne, ne. Co jiného se dalo čekat? Budu prostě muset sedět a hrát si.
Páni, myslím si, co vymyslela. Zkusím si do popytu najít čokoládu. Určitě se z toho povede něco dobrého. Hej, kam jdeš, Suzy? Musím to dát na chvíli do ledničky, aby ta čokoláda stuhla. Tak a je to. A teď jen chvíli počkám. Myslím, že už to je. Vyndám to. Super. Čokoláda stuhla a teď ji budu muset ochutnat. Kde jsi to byla, Suzy? To hned uvidíš. Naplnila jsem opět čokoládou a dala ho do lednice. A podívej, jakou jsem si udělala čokoládu. Paráda, že jo? Myslím, že to ještě namočím do čokošky, aby to bylo ještě lepší. A můžu ochutnávat. Chutná to božsky. Čokoláda se úplně rozpívala v puse. O tom nepochybuju. Nedáš mi taky ochutnat? Věděla jsem, že mi nedáš ty jeden lakomče. No nic, to nevadí. Se nedostanu to, co chci. Promiň, Suzy, tenhle popyt je teďka můj. To jsou krásná tlačítka. Chce jim mačkat stále víc a víc. To je tak návykové. Nemůžu se od toho trhnout. Prostě se natahují po tlačítkách sami. Vlastně není hezké brát si cizí věci, víš? Ten popis se už nepotřebuješ. Dej mi ho. Dej mi ho. Co si to udělal, Mio? Roztrhli jsme ho. No. Suzy, kde jsi? Seš poho? No a popit je zničený. Neměla jsem ho brát. Páni, ta polovina je taky dobrá. Jo, si máš pravdu. Ta je taky dobrá. Super. Nemůžu se dočkat, až to uvidím. Tak do toho, Suzy. Co? Kukuřice? Možná budeš mít větší štěstí. Nanuky, tyjo, měla jsi pravdu? Proč je život tak nespravedlivý? Kéž bych byla na tvým místě. Mohla bych ti jeden dát. Díky. Hej, co děláš, Mio? To není vtipný. Myslím, že je to hodně vtipný. Chtěla jsem se jen pobavit. To je vynikající. Nanuky se skvěle k čokoládě hodí. To je taková mňamka. Jo, to chci taky ochutnat. Ty jsi mě se neslyšela? Říkala jsem, že ne. Jo, to mi jde. Mohla bych ti dát mistrovskou lekci v pojídání zmrzliny v čokoládě. Já myslím, že bych tě v tom porazila, víš? Božské. Nemyslíš si, že je to nějak chladno? Nemůžu se hýbat. Hej, co je to s tebou, Mio? Divný, vůbec nereaguje. Ona zamrzla. Skvělý, to je super. Konečně se budu moci chutnat ten nanuk. Teď už mě nezastaví. Vypadá to skvěle. Věř mi, Mio. Zmrzenou mu místě je dobře jako ty. Já tě dostanu. Zdá se mi to, nebo si něco říkala. Je mi líto, vůbec tě neslyším. No neboj, teďka tě zařeju. Určitě mi s tím pomůže tenhle plynový hořák. No jak tě je, Mio? Zlepšuje se to? Můžu se znovu hýbat, ty jo? To je dobrý pocit. Díky, Suzy, zachránila jsi mě. Ale ne, můj nanuk. Snědla si ho. Považuji to za malou odměnu za pomoc. Ach tak. Tak to budeš se týst i tu hnusnou kukuřici. Možná, že s čokoládou bude dobrá. Hned to vyzkouším. Zatím to je docela dobrý. Fuj, ne. Teď už to není moc dobrý, když jsem to ochutnala celé. Co to děláš, Suzy? No víš, z té kukuřice se dá udělat něco moc dobrýho. Potřebuju ty zrníčka a zbytek může vyhodit. Na co těla bude páne favořič? Ty jsi to ještě nepochopila? Chci si udělat popcorn. Na to se musíte zrníčka pořádně rozpálit. Oh, letí mi do obliče, to jsem nečekala. Dobrá, teď už to můžu vypnout. A je to hotové. Super, to byl skvělý plán. Věděla jsem, že to oceníš. Teď už mi to bude moc chutnat, miluju popcorn. Chybí už jen sladká čokoláda a poleva. To hned napravím. Nádhera. No a je to hotové a můžu to ochutnat. Jsem si jistá, že je to vynikající. Jo, je to skvělý. Chci víc a víc. Suzy, víš, že jsme nejlepší kamarádky. Takže ti mám dát taky? No dobrá, chytej. Ale házíš to úplně mimo. Myslím, nemůžu nic chytit. Promiň, špatně vidím. Ty se ani nesnažíš trefit. Promiň, se strašně unavená. Dej mi ten popcorn.
Dám si by se pomoci. Hej, je můj. Dej mi ho. No, upustila si ho. Musím ho rychle nachytat pusou. To je skvělý. To není fér. Myslím, že je to vyrovnané. Popcorn pro mě a balík pro tebe. Nové dobroty, super. Tentokrát se učit jako první. Pláni Coca-Cola, to není špatný. To jo, máš štěstí. A co máš ty? Brokolice, to snad ne, já chci taky kolu. Luzre, směj se s tím. Nevysmívej se mi, jo. No tak, já s tím vůbec neposmívám. Prostě si užívám svůj úspěch a představuji si, jak piju kolu s čokoládou. No, není času na zbyt. To je osvěžující chuť, super. Je nejvyšší čas zažít něco nového a přidat tam čokoládu. Bez pochyby to mojí kolo ještě vylepší. Skvělý, láhev je zase plná. No proč se teče? Ta kola asi moc houstla. No to nevadí. Pokusím se to z té flašky vymáčknout. No kde je? Hej, co se děje? Nestihla jsem to, nedostala se mi do pusy. Mám špinavý obličej. Ty jsi taková nešika. To se stává každému, o nic nejde. Páni, to je vynikající. Všechno to slyší do poslední kapky. Wow, vypadá to, že opravdu stojí za to. Dej mi prosím. To ani náhodou, máš svý brokolici. Mrhni se na ní. Fakt dík, skoro bych na ní zapomněla. Tohle ti nikdy nezapomenu. To brokolice tak smrdí. Musím rychle pojít čokoládou, abych ten smrad přebyla. Fuj, to vůbec nepomohlo. Je to prostě nechutný. Tohle bych nikdy nikomu nedala sníst. Hele, mě neukecáš. Musíš to dotáhnout do konce. Když na tom trváš, fajn. Hele, věř mi, nic dobrého z toho nebude. Mami, bojím se dát do pusy. Radši bych ale měla zrychlit. Možná tak ani tu hruzu nepocítím. Ne, stejně to nechutný. Tenhle plán nevyšel. Ještě zbývá tolik. Udělám to rychle, abych to měla už za sebou. Upřímně, je mi tě docela líto. Ale to ti nebrání v tom, abys mi donutila dělat věci, které nechci. Taková jsou pravidla, tak nefňukej. Tak a je to. Tohle byl poslední kousek. Jsi spokojená? Páni, ty máš břicho jako hroch? Ale ne, něco se blíží. Hej, stop, Suzy, nech toho. To je smrad. Já se asi udusím. Promiň.